Někde tady mám položenou žínku, tamhle v rohu, na tom přebalovacím pultu. A my myslíš, že tam došáhneš? Hele, jak je klidnej. No. V rohu na přebalovacím pultu. Tam v rohu vzadu na přebalovacím pultu je tam žínka, vidíš ji? Na tom bílým přebalovacím, ne, tam na tom přebalovacím... Ježišmarja, to snad není možný. Je, Olko. Emičko, tu žínku bych potřebovala, vidíš? Ne, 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 na tom přebalovacím pultu. Přebalovací pult je to, no, ano, výborně. A tam vzadu je žínka, vidíš ji? Děkuji. Bezva. Bez tím z toho natáhnout hračky. No, přesně tak, co to je? No. Je to příjemný? Není to příjemný. Protože se mu nelíbí to koupání. Jsi to nezažil, jsi poprvé ve vaně, víš? Poprvé se koupá, ještě v životě se nekoupal. No, dobrý. Ty mu nedáš moc toho mejdla, víš? No jo. To ty jsi řvala 10x více mu. No a Vilda, pamatuješ se, ten vždycky měl úplně šok. No, tak hrozně to nebylo, nejvíc řvala Emma, ale to taky začátku dělali chybu, že jsme mi tam dávali tu vodu 37 stupňů, jak nám říkali, což se ukázala vlastně, jakože to je rozledová vana. No teda, ty jsi šikovnej, Vincku. Ty jsi šikulka. Pojď se má tam... Vilíčku, mluv potichu, jo? My to slyšíme. Pojď se má tam na tom pupíku něco. No co myslíš, že to je, Vilíku? Zbytek pupečičí, no? No správně, no. To ty jsi měl taky, Vilíčku. Akorát hezky zavázanou, víš? To víš, no. Tady to zadělávají kolíčkem, v Čechách se naučili dělat uzly. Tak co je? Tak ho poprý myjeme. Doteďka byl jenom v plodové vodě. První voda, ve které se mácha. Vypadá to, že by to jako nedělal úplně špatně. V pohodě, no. No. Sice je teda zavřený, úplně bílý ruce, podívej. A plave? No moc neplave. Jako jestli se, ono je lepší, doktorka mi říkala, že je lepší, když nedosáhne na dno. Vyrvat ty ruky, Emi. Emo, nevyrvat. Proč mu to vyrváš? Nechybej, já jsem to řekla, že to má udělat. Dobře jsi to udělala, Emičo. Neplač, prosím. Neplač. No, už bude prso, už bude prso. Už bude prso. Jsi těle pokakala, to je špatný postup. To se dá dělat. To se dá dělat. Takhle předtím, když nemá reflux. Tak já ti vymačkám to prso do lahvičky. Prosím tě, kde jsi to viděl, že se prso mačká do lahvičky?